Hezký den, vítejte při sledování úvodního dílu Dakarských aktualit. Letošní rally Dakar budeme sledovat očima sedlčanského KM Racingu a roudnického týmu Tatra Bagheera Racing. Dnes se zaměříme na samotný začátek, tedy cestu a slavnostní ceremoniál, který proběhl v sobotu v argentinském Rosariu. Všichni účastníci na konci listopadu nalodili svou techniku na trajekt ve francouzském přístavu Le Havre. Teď i je čekala cesta. 14-hodinový let do Buenos Aires. Jaké byly pocity před Dakarem? Předběžný oceňování nějaký úrovně je strašně ošidný. Nicméně jsem přesvědčený, že my do té špičky patříme. A jestli to dokážeme zrealizovat, no to už prostě musíme zabrat. V čem je síla vaší posádky? Jako svoji posádku nazýváme inteligentní posádkou, takže určitě v inteligenci. A jinak řekněme zkušeností, protože pro Vlastu je to třetí Dakar, do třetí se všeho dobrýho. A pro mě je to druhý Dakar a máme za sebou Silkway, takže já si myslím, že připraveností určitě a potom zkušeností jako takovou. Já si myslím, že si věříme kvůli tomu, že jsme ten tým, že už to děláme spoustu let a myslím si, že máme skvělý lidi a ty lidi jsme si vychovali a pracujeme na tom i nadále, takže v tom je síla naše. Já věřím, že Rusové pojedou rychle, ale věřím, že budou auta ničit, jak to mají ve své povaze. Takže věřím, že se nám podaří naše auto pošetřit a že je porazíme takovou tou houževnatostí naší. Tento závod je maratonská soutěž, je to boj velký, je tam potřeba hlavně člověk mít hodně štěstí, takže jako s Jardou bude dobrá spolupráce, my se známe dlouho, jezdili jsme spolu s různý soutěže, co jsme jezdili offroad maratony, takže já si myslím, že to bude fungovat ta spolupráce i tady na této maratonské soutěži, takže to bude super. Tak protože jsme udělali hodně pro to, aby jsme uspěli, najezdili jsme hodně kilometrů, snažili jsme se připravit se fyzicky, takže já si myslím, že jsme udělali daleko víc než předchozí rok, takže si myslím, že by to mělo být někde znát. Já jsem v roli začátečníka na Dakaru, to znamená, jedu opravdu s určitou nervozitou, jako jsem začínal. Jediná změna je to, že jedu do známého prostředí, takže to je pro mě taková jako dobrá věc, ale díky té technice je to velká změna, čtyřkolka Bugina je velká změna, takže tam člověk musí být opravdu ve střehu a určitě to není s takovou legrací, jako jsem vyjížděl vždycky na čtyřkolce. Z pražského letiště Václava Havla se vyrážilo hned na nový rok, 1. ledna. Na členy týmu čekal přestup v Londýně a dlouhý zaoceánský let do argentinského Buenos Aires, kde si v přístavu vyzvedli svou techniku, kterou přes moře vyslali 21. listopadu na měsíční plavbu. Už samotný let všechny prověřil. Zažíváme teď tak hustý turbulence, že tady všechno lítá. Kvůli špatnému počasí se cestujícím svíral žaludek v silných turbulencích. To ale nebylo to nejhorší. Přes příšerné povětrnostní podmínky se některým letadlům nepodařilo ani přistát. V Argentině proběhlo úspěšné převzetí techniky a následovala 200-kilometrová cesta do dějiště závodu, do Rosária. V Rosariu se týmy poprvé v klidu zastavili, rozbili bivak a sdělili první dojmy z dlouhé cesty. Letadlo nemělo zpoždění, letěli jsme na čas, akorát to trošičku házelo, když jsme přistávali v Buenos Aires, ale nakonec to přistálo v pohodě. Potom cesta sem vlastně z přístavu do Rosária proběhla taky naprosto bez problémů. To bylo po silnici, takže v pohodě. Docela to uběhlo, že tím, že to bylo přes noc, tak jsme si něco pospali a bylo to, čekal jsem to, že to bude horší. To. Trochu to s námi klepalo tam ke konci a teda i tady tím počasím. Já si myslím, že byla docela skvělá na to, že to je taková hrůza, tak jsem to i přežil jenom s takovou lehkou nevyspalostí. Pěkně jsme se prospali, odpočinuli jsme si a jsem rád, že jsou auta po převzetí v pořádku, takže bude se s nima dát závodit, nejsou nabouraný, nějak poškozený, takže super. Cesta byla skvělá, příště pluju lodí, letadlem už nepoletím, bojím se.
Ještě než se odstartuje, je potřeba vše prověřit a zkontrolovat. 3. ledna v pátek proběhly důležité administrativní a technické přejímky. Jsme na administrativních přejímkách a procházíme jednotlivé stanoviště, jak můžete vidět, musíme projít jednotlivé body. Tady je asi 15 všelijakých stánků, na každém se musí provést nějaká procedura, počínaje penězma, přes technické papíry od auta, licence jezdců, lékařské kontroly, teď všelijaký ty serepetičky, co máme namontovaný v autech, to znamená ty iritraky, GPSky a tak dále, to všechno se tady nějakým způsobem kontroluje. Po administrativních přejímkách jsme se dostali sem, to jsou technické přejímky. A o co tady jde? První stanoviště, tam úplně vzadu, jak je zelený kamion, tak tam musíme ukazovat helmy, kombinézy, spodní prádlo, hance na krk. Tam nám to zkontrolují licence, že jsou opravdu fiácký, a tam odsaď se přemístíme na to stanoviště, kde vidíme červený kamion, a tady se plombuje a udělají technické věci, hlavně tedy plomby, a potom kontrola vůbec stavu vozidla, jestli odpovídá reglementu danému právě ASEM, což je organizátor celého Dakaru. 4. ledna, sobota. Téměř 1 milion diváků sledoval slavnostní ceremoniál v Rosáriu. Motocykly, kvody, automobily a kamiony tak formálně vstoupily do 36. ročníku Rally Dakar 2014.